Další smršť novinek ze světa technologií je tady. Tentokrát se mrkneme, co nového si pro nás připravil Apple. Kromě brýlí pro rozšířenou realitu, na které jsme se podívali už v jiném videu, představilo jablíčko nový čip M2 Ultra, došlo na aktualizaci většiny systému a nebo třeba na 15-palcový MacBook Air. Tohle všechno se vám v následujících minutách pokusím shrnout, takže jdeme na to. První zásadní novinkou je představení doposud nejnabušenější verze M2-kového čipu, tentokrát s přídomkem Ultra. Ten vznikl spojením dvou čipů M2 Max, nabídne tedy 24 výpočetních a až 76 grafických jader a je o 20, respektive 30% rychlejší než předchůdce M1 Ultra. Novinka se pochlubí až 192GB jednotnou pamětí s propustností 800 GB za sekundu. S M2 Ultra završuje Apple své úsilí přejít na čipy vlastní výroby a úplně se odpoutat od Intelu. Poslední jablečný počítač, ve kterém ještě doposud tepalo intelácké srdce, byl Mac Pro. I v nejvýkonnějším stroji od Apple však nově najdeme právě čip M2 Ultra. Počítač utáhne až 8 4K, případně 3 8K displeje naráz, je tu rovnou 8 portů Thunderbolt 4, 3 pro USB-A a po dvou pro HDMI a Ethernet, vstup pro jacka, stejně tak jako vylepšené bezdrátové rozhraní podporující Wi-Fi 6 a Bluetooth 5.3. K tomu zde najdeme 7 rozšiřujících slotů PCI Express. Nejvýkonnější struhadlo na světě startuje na takřka 200 tisících korunách. V nejvyšší konfiguraci je to pak bezmála 344 tisíc korun. Z kolečky 356 tisíc korun. To je sice slušná pálka, ovšem vezmeme-li v potaz, že intelácká verze z roku 2019 vyšla v nejvyšší konfiguraci více než na 1,5 milionu, rázem tu koukáme na mezigenerační slevu, kterou by od Apple čekal asi málo kdo. A nového mozku v podobě čipu Apple M2 Ultra se dočkal ještě jeden počítač, a to stolní Mac Studio. V ostatních ohledech je to prakticky stejný stroj, který byl představen už loni na jaře, nyní ale o poznání výkonnější. Nově si ho budete moci pořídit buď s čipem M2 Max, a nebo právě s novinkou M2 Ultra. S M2 Ultra zvládne obsloužit až 6 profi monitorů Apple Pro Display XDR, a nebo přehrát desítky videí ve kvalitě 8K ProRes. Verze s maxkovým čipem startuje na bezmála 60 tisících korunách. Za dvojnásobně výkonnější konfiguraci pak zaplatíme dvojnásobnou cenu, čili takřka 120 tisíc korun. Mac Studio se začne prodávat již 13. června. Poslední hardwareovou novinkou je představení očekávaného a poměrně dlouho spekulovaného MacBooku Air, který se konečně pochlubí 15-palcovým displejem. Tedy, abych byl úplně přesný, je to Liquid Retina panel s úhlopříčkou 15,3 palců, maximálním jasem 500 nitů a Full HD webkamerkou ve výřezu. Tenčí 15-palcový notebook byste hledali asi těžko. Navíc s vahou 1,5 kg se jen tak nepronese. Navzdory kompaktním rozměrům však slibuje až 18-hodinovou výdrž na jedno nabití. O výkon se tu stará stejný M2-kový čip jako u menšího 13-palcového brášky. Také tu najdeme dva porty Thunderbolt, jackový výstup a MagSafe. Bezdrátové rozhraní zastupuje Wi-Fi 6 a Bluetooth 5.3. Základní 8GB verze startuje na bezmála 38 tisících korunách. V nejvyšší 24GB konfiguraci je to téměř 74 tisíc korun. 15-palcový MacBook Air se taktéž začne prodávat už 13. června. A došlo i na software. Nových 17-kových verzí se dočkaly systémy pro iPhony a iPady, čili iOS a iPadOS. Těšit se tak můžeme třeba na novou apku Journal pro zaznamenávání dne skrze údaje o fyzické aktivitě, poslouchanou hudbu, pořízené fotografie a tak podobně, no zkrátka prostě deníček. iPhone také nově může suplovat domácího asistenta. Pokud je natočen na šířku a nabíjen, poslouží jako smart hub a zobrazí informace jako třeba meteostanice nebo ovládací prvky pro chytrou domácnost. Změny dorazily i do komunikačních aplikací. Ve zprávách dostalo nový prostor uskupení prvků jako samolepky, gify a fotografie. V rámci samolepek si snadno vytvoříte vlastní ze svých fotek, včetně live photos.
Hlasová zpráva se přepíše do textové podoby, podobně to zvládne pak i záznamník, takže i během meetingu uvidíte, co vám třeba vaše dítě chce sdělit. Vylepšení se dočkal i AirDrop. Pro zahájení přenosu nyní stačí zařízení k sobě jen přiblížit. Pokud je položka velká, pošle se zbytek přes internet. iPady pak ještě nově dovolí upravovat interaktivní widgety, stejně tak jako zamknutou obrazovku. Práce se soubory PDF na iPadu je nyní propracovanější. Detekuje formuláře, které snadno vyplníte, protože iPad sám rozpozná, co po vás chce vyplnit a nabídne pole možností. PDF soubor importuje i do poznámek a zde je možné jim listovat a spolupracovat živě s dalším člověkem. Taktéž se tu hodí aplikace Zdraví, doposud dostupná pouze na iPhonech. Pozadu nezůstaly ani hodinky, respektive systém WatchOS 10. Ten přichází v současnějším, líbivějším kabátku. Rozhraní je nově rozpracováno tak, aby se na displej vešlo více, a k tomu se přibyly i nějaké widgety, které si budeme moci vyvolat pouhým otočením korunky. Nechybí ani obligátní balíček nových ciferníků a rozšířená synchronizace s iPhonem. Dílčí změny pak dorazily i do operačního systému macOS Sonoma pro Macy a MacBooky. Nejzajímavější z nich se týká widgetů, které se dají rozmístit různě po ploše, a navíc, když bude iPhone nebo iPad poblíž, widgety z nich uvidíme na obrazovce počítače. Co se týče zabezpečení, prohlížeč Safari ještě lépe chrání před tím, aby byl uživatel sledován. A to i před někým, kdo má fyzicky vaše zařízení na blízku. Díky profilům si striktně oddělíte pracovní a soukromé prohlížení webu. Dokonce lze být přihlášen na jeden web ve stejnou chvíli z několika různých účtů. Za zmínku stojí také Game Mode, který se postará o nejvyšší prioritu výkonu a zlepšení latence AirPodů a herních ovladačů.